Audiotéka uvádí audioknihu Zbytečná oběť. Napsala D.M. Puli, překlad Monika Pavlisová, čte Barbara Goldmanová. Pro Flow, Rose a všechny ostatní. Kdo zápasí s nestvůrami, ať má se na pozoru aby se přitom nestal nestvůrou. A hledíš dlouho do propasti, dne pak propast i do tebe. Friedrich Nietzsche, Mimo dobro a zlo, 1886 Na pláži Eastside Beach bylo nalezeno rozsekané ženské tělo. Na hétorzo ženského těla bylo dnes nalezeno vyplavené na břehu jezera Erie na konci 156. ulice. Policie stojí před řešením nejohavnějšího a nejzáhadnějšího případu vraždy za poslední roky. Cleveland Press 5. září 1934, strana 1. Kapitola 1. 7. dubna 1999. To není on. Zírala na průsvitné plastové pytle položené na kovovém stole a vrtěla hlavou. V jednom pytli byla propínací džínová košile, v dalším složené džíny, ve třetím byla ponožka. Na každém pytli visela etiketa s ručně psanými poznámkami. Případ číslo 32 004 A stálo na jedné. Na všech bylo datum 6. dubna 1999. Včera. Pomyslela si. Látka byla potřísněná tmavým bahnem. Bílá ponožka vypadala, jako by ji vytáhli z louže. Z uzavřených pytlů unikal pach hníjících listů, špíny a zvířecí moči. Poznáváte některé z těch věcí? Zeptal se muž stojící naproti ní. Splétaný kožený pásek vedle džín vypadal děsivě povědomně, ale zavrtěla hlavou. To oblečení mohlo patřit komukoli. Tohle jsme našli v jedné kapse, Otevřel koženou peněženku a položil ji před ní. Ze zažloutlé fólie kapsičky na doklady se na ní díval obličej jejího otce. Černé, prošedivělé vlasy měl střižené tak nakrátko, jako by ještě stále sloužil v armádě. Zarputile upíral pohled přímo do objektivu a jeho věčné strniště zastínilo ostře řezanou čelist a prohlubeň v bradě. Nesnášel fotky. Viděla to v jeho naštvaných očích, které si ji přeměřovaly, jako by s ní ztratil trpělivost, jako by udělala něco špatně. Zavrtěla hlavou a zažeptala. Ne, někdo mu ji musel ukrást. Tyto předměty jsme nalezli v těsné blízkosti. Muž na druhé straně stolu se zarazil. V těsné blízkosti tělesných ostatků. Chápu, že je to těžké, ale důkazy jednoznačně svědčí o tom, že obětí byl Alfred Ray Wiley. Kdy jste s ním naposledy mluvila? tělesné ostatky? V pažích i nohou cítila mravenčení a vzrůstající otupělost. Vedle pytlů z důkazy ležela na stole i hnědá obálka. Vykukoval z ní okraj fotky s náznaky krve. Otec si sledoval z fotografie schované za plastovou fólií a ona se snažila vzpomenout si nebo vůbec myslet. Obětí byl Alfred Ray Wiley. Mm, pardon, na co jste se ptal? Kdy jste naposled mluvila se svým otcem? Nevím. Možná o Vánocích? Znělo to příšerně, když to řekla nahlas. Byla hrozná dcera. Zmínil se vám o něčem? O něčem, z čeho by měl strach? O něčem zvláštním? Zavrtěla hlavou. Ne, my jsme jen... Pohádali jsme se. Kvůli čemu? Vytáhl otcův řidičský průkaz z kapsičky v peněžence a podal jí ho, jako by jí mohl pomoci vzpomenout si. Držela ho třesoucíma se rukama. Byl to divný pocit držet něco, co patřilo jemu. Něco, co nosíval v zadní kapse kalhot. Kvůli škole chtěl... Chtěl, abych se vrátila domů. Otcovi oči z fotografie se do ní zavrtávaly. Celá ta věc s tou vysokou byla chyba. Krucinál. Je mi jedno, jaké máš známky, Moje dcera v tom městě rozhodně žít nebude. Ještě k tomu náromáce s nějakým chlapem. Nelži mi. Tvůj domácí mi to řekl. Nezajímá mě, že je to jen kamarád. Může být klidně teplý jak golfský prout, ale to pořád nic nemění na tom, že žiješ jako nějaká zatracená prostitutka. Poslouchej mě. Jestli si to místo nemůžeš dovolit, tak tam nepatříš. A to je všechno? Nezmínil se o problémech v práci nebo o starostech s penězi? Ne, On jenom setřela zbloudilou slzu dřív, než sebou stačila strhnout příval ostatních. Řidičský průkaz jí vyklouzl z prstů a dopadl na stůl s divným plesknutím. Byl nepříčetný kvůli penězům. Škola je drahá a, a podle něj jsem neměla dost dobré známky. Nevykládala nic o tom, že si bez jeho souhlasu sehnala spolubydlícího, aby si dělili účty za nájem. Ani o tom, že jí vstekle praštil s telefonem a od té doby spolu nemluvili. Někdo jí chytil kolem ramen a stiskl ochablou paži. Měla pocit, že pod tou tíhou skolabuje. Vyslýchající policista na ní dál tlačil. Měl nějaké nepřátele? Byl někdo, kdo by mu mohl přát něco zlého? Zavrtěla hlavou. Ne, já... ne... Tohle je šílené, nemůže to být on. Ukaž jí to tetování zašeptal muž, který ji držel kolem ramen. Policista otevřel hnědou obálku a prolistoval několik velkých, lesklých fotografií. Mezi prsty mu probleskovaly útržky růžové kůže, černých vlasů, sražené krve a bílých kostí. Nakonec vytáhl velkou zvětšeninu mužského ramene s vytetovanou tmavě šedou lepkou skřídly. Smrt z nebe stálo tam. Její otec měl zrovna takové, z války, Vždycky ho mýval schované pod rukávem košile. Inkoust byl rozmazaný v místě známé jizvy a tmavého mateřského znaménka. Tati? To stačí, řekl ten, který stál vedle ní. Budeme potřebovat podepsané prohlášení. Bez otisků a chrupu bude těžké provést pozitivní identifikaci jakýmkoliv způsobem. Máme DNA, ale získat schodu. Byl dárce krve? Bez otisků a chrupu. Na fotografii s tetováním nebyl zachycen zbytek těla. Jeho ruce, jeho ústa. Očí těkali mezi osamocenou ponožkou a zavřenou složkou v rukou policisty. Dáte nám minutu, prosím. Muž, který svíral kolem ramen, zvedl ruku. Byl to Ben, nejlepší přítel jejího otce. Kovová židle zaskřípala o podlahu, když se policista odstrčil od stolu a vstal. Zůstaňte, jak dlouho potřebujete. Odešel a složku s fotografiemi odnášel v podpaží. Chris Vajliová mrkala, aby se jí rozjasnil zrak, jako by se probouzela z tranzu. Seděla v kanceláři okresního šerifa v Oglejs, tričko měla na ruby. Je mi to tak líto, Kritr. Vím, že by si nikdy nepřál, abys cokoliv z toho musela vidět, ale nemohl jsem vůbec nic dělat. Ben pustil její ramena a chytili za ruce. Oči se mu zalily slzami. Obličej měl rudý. Znala by celý svůj život, ale nikdy dřív ho neviděla plakat, pokud to nebylo v záchvatu smíchu. Byl oblečený v uniformě zástupce šerifa. Když vyrůstala, věděla, že je Ben policajt, ale když k ním chodil sledovat státou fotbal, nikdy na sobě uniformu neměl. Měla pocit, že je Halloween. Stiskl jí dlaně. Musíme získat potvrzení od někoho z rodiny, kvůli oficiálním záznamům. Co ti na to mám říct? Slyšela svůj vlastní slabý hlas. Jakoby ani nebyl její. Chtěla svým skutečným hlasem zařvat dost, aby mohla myslet, aby si to všechno mohla srovnat v hlavě, aby mohla všem dokázat, že nic z toho se doopravdy neděje, že ať už našli cokoliv, není to on. Jenže místo toho tam seděla a čas se kolem ní táhly jako cukrová vata. Všechno se to stalo tak rychle, Telefonát z kanceláře okresního šerifa v Ogles v šest ráno. Vzbuzení spolubydlícího, aby její nepřítomnost vysvětlil profesorům. Slova nouzová situace v rodině jí drnčela v hlavě celou cestu z Clevelandu zpátky domů. Sledovala pomalu se odvíjející příběh, jako by seděl někomu jinému. A nedokázala zastavit zlý hlas ve své hlavě, který našeptával. Znamená to, že můžu zůstat ve škole? Znamená to, že jsem volná? Zahnala tu myšlenku a chytila si ruce za zády. Za trest si zaryla nechty do dlaní. Jsem strašná dcera. Nevděčná, hloupá. To já bych si zasloužila být nezvěstná. Ben skřivil obličej, jako by mu někdo drtil prsty ve svěráku. Potřebujeme, aby potvrdila, že je to on. Fixovala očima hromádku oblečení. Že co je on? Tohle oblečení? Peněženka? To mohl přece kdokoliv ukrást, ne? Nic to nedokazuje. Našli ho zlato. A ty nechceš vidět, co našli, víš? Otevřela pusu. Chtěla protestovat, ale žádný zvuk z ní nevyšel. Není mrtvý. Nikdy by nedopustil, aby byl mrtvý. Vím, že je to těžké, Chris. Nikdo to nechápe líp než já. Tvůj táta byl pro mě jako bratr. Snažíme se ti to co nejvíc usnadnit. To tetování ještě neznamená, že je to on, protestovala. Pane bože. Nebo ano? A co bych pak měla jako dělat? Co když to není on, Bene? Nikdo ho už čtyři dny neviděl, Kritr. Ben se trochu stál. Celý týden se neukázal v depu. Možná. Možná vyrazil na lov nebo. hypnotizovala odporné linoleum s šedými skvrnami. Nikdy by mě tu takhle nenechal. Že ne? Otázka jí bobtnala v hrudníku. Našli jeho auto. Cože? Slyšela se vyhrknout. Kde? U řeky Ogles, kousek od pevnosti Amanda. Dřív ji tam brával, když se ještě snažil naučit ji rybařit. Než udeřila puberta a on se k ní začal chovat, jako by byla mimozemšťan. Co má být ta růžová patlanina na tvém obličeji? Cítila, že padá z útesu. Kdy jste ho našli? Včera v noci. Ben spojil ruce. Sám jsem mluvil s chlapy z půjčovny Kánojí. V sobotu odpoledne vyrazil nahoru proti proudu a od té doby ho nikdo neviděl. Chris, musíš mi věřit, že kdyby byla aspoň mizivá šance, že tam někde venku pořád je, já bych byl první, kdo by ho šel hledat. Chris se dívala, jak si dlaněmi zatlačuje slzy zpátky do očí a zatím padala stále hlouběji. Musí to být nějaká chyba. Já vím, ale našli ho a... Odkašlal si a zavrtěl hlavou. Co? Do telefonu jí Ben řekl pouze, došlo k nehodě, Krytr. Musíš přijet domů, může tě někdo svést? Řekla, že ne. Ve škole měla jediného kamaráda a to byl její spolubydlící, který ale musel do práce. Tak jeď pomalu a opatrně, děvče. Dávej na sebe pozor, všechno bude v pořádku. Lhal jí. Nic už nebude v pořádku. Co našli? Přerývaně vydechl a potřásl hlavou. Rybáři vytáhli kus jeho těla z řeky. Bylo to jen pár kilometrů od místa, kde našli auto. Plovci objevili v lese oblečení. Je to on kryt. Ještě pořád hledáme zbytek těla, ale bojíme se, že fakta nelžou. Kus jeho těla? Při představě paže nebo nohy plovoucí ve vodě se jí obrátil žaludek. Jo, já vím, mohl to být medvěd. Rukama si otřel obličej. Ne, to nedává smysl, medvěd? V Oháju? Prozatím nemůžeme nic vyloučit. Benny něžně pohladil po koleni, jako by jí znovu bylo šest. Stiskl ho a potom zavřel oči a zamyslel se. Po chvíli oči znovu otevřel a řekl: Nemusíme to dělat dnes, holčičko. Nechám je udělat testy DNA. Dáš nám vzorek, jen trochu sliny na vatovou tyčinku, a my se budeme mít od čeho odrazit. Chvilku to potrvá, týden, možná dva. Ale uděláme všechno, co bude potřeba. Dobře? Přikývla. tónu jeho hlasu pochopila, že je směšná, když odmítá provést identifikaci. Ale ona si představovala svého otce, jak každou chvíli vrazí do místnosti, vzteklí, že to oba tak rychle vzdali. Jednoduše jste se nemohli dočkat, až se mě zbavíte, co? Vůbec jste se nenamáhali mě hledat. Nemusíš o ničem rozhodovat hned. Ben jí stiskl rameno a šel si na chodbu promluvit s druhým policistou. Otevřenými dveřmi k ní doléhaly tlumené hlasy. Myslím, že dnes tu identifikaci nezvládneme. Uděláme testy DNA. V porovnání s čím? Alfred Wiley v systému není. To ne, ale jeho dcera sedí tady vedle a je ochotná dát nám vzorek slin. To snad musí stačit, ne? Druhý policista hned neodpověděl. Když to vyjde pozitivní, fajn, ale víš stejně dobře jako já, že negativní výsledek neznamená, opravdu bych měl získat potvrzení od někoho z rodiny. Až začneme s pitvou, bude identifikace ještě složitější. Krucinál, zase Čelben, její teprve 19. Potřebuje čas, aby se s tím vyrovnala. Jestli se po tobě bude někdo vozit, beru všechno na sebe dobře. Nikdo jiný v té rodině není? Ne, pokud nepočítáš mě. Tiché hlasy obou mužů se odrážely od popraskaného linolea a zažloutlých stropních desek miniaturní zasedací místnosti. Chris znovu zvedla ze stolu otců v řidičský průkaz. Jeho sevřené rty a netrpělivé oči se do ní zabodly spod laminované folie. Zářivky na stropě vrhaly strašidelné světlo na pytle z důkazy. Při pohledu na krvavé tečky na přední straně propínací džínové košile zamrkala. Nic to nedokazovalo. Podle zápachu to oblečení leželo v lese celé týdny. Zírala na jeho neoblomnou tvář a slyšela ho, jak k ní mluví. Nebuď pytomá krytr. Zatraceně dobře víš, že proto všechno musí existovat i jiné vysvětlení. Vážně si myslíš, že bych tě tady nechal úplně samotnou. Že bych prostě šel a umřel a nechal tě studovat nějakou hypísáckou uměleckou školu pro Kristovy rány? Ne, nemyslela si to. Vždycky budu tvůj táta. Přitiskla si jeho fotku na hruď a přinutila se dýchat. Za chvilku se vrátil Ben se skumavkou a vatovým tamponem. Nechala ho, aby jí s ním setřel vnitřní strany tváří a potom se dívala, jak vzorek zavírá do skumavky a podává ho druhému policistovi. Obrátil se zpátky k ní a otíral si ruce do kalhot. Máš hlad? Moc si toho asi nesnědla. Zavrtěla hlavou. Ale nenecháš starce jíst samotného, viď? Ben ji vyvedl z kanceláře okresního šerifa v s na malé parkoviště. Byli už skoro u auta, když si všimla, že ještě pořád tiskne řidičský průkaz ke svému tričku. Očima se vrátila k výslechové místnosti a plastovým pytlům srovnaným do řady. Ne, tam zpátky už nepůjdu. Nechala tenký kousek plastu sklouznout do kapsy, zatímco Ben otevíral dveře služebního auta. Když si řeknou, vrátím to. To oni mi to dali. Neukradla jsem to. Stejně ale měla špatný pocit. Když byla Kris ještě malá holka, hrozně ráda se vozila v autě s policistou Benem. Nechávali zapnout houkačky. Když tam teď seděla, připadala si, jako by jí znovu bylo devět. Přitáhla si kolena k bradě a přála si, aby byla malá. Její prorezlý starý džíp nechali stát na parkovišti a vyrazili do města. V porovnání s ulicemi Clevelandu se centrum Vapakonety zdálo úplně prázdné. Mířili k dálnici Dixie a obchody lemující obě strany ulice vypadaly jako lepenkové kulisy do filmu, úsporná replika amerického maloměsta. Všechny domy se tak nějak srazily za těch sedm měsíců, co byla pryč. Za oknem se myhl bruslařský okruh a střední škola. Na fotbalovém hřišti měla trénink školní kapela. Do auta proniklo pár tónů neladící, řvavé skladby. Jak to jde ve škole? zeptal se Ben. Poznala mu na hlase, že se ze všech sil snaží o lehkou konverzaci. Nevím, zašeptala a přitiskla si čelo na kolena. V temných myšlenkách viděla lidskou paži plovoucí na hladině. Rozmazané tetování omývané vodou. Co jsem slyšel naposledy, přemýšlela si o přestupu na nějakou uměleckou školu. Chris se mrkáním snažila zaplašit představy potrhaného masa a kostí a přála si, aby ty fotky bývala neviděla. Hmm, no jo, asi jsem o tom přemýšlela. Táta si myslí, že to není moc dobrý nápad. Slyšela svůj vlastní hlas. Nenadarmo se říká hladový jako herec Kris. Zasmál se a ona teď na chvilku jeho smích uslyšela. Stiskla opěrku sedadla a přinutila se nadechnout. Jsem si jistý, že pro tebe chce jen to nejlepší. Benny znovu poklepal na koleno. Se rozumná. Vždycky to říkal, vždyť víš. Při použití minulého času Ben zamrkal. Ona taky. Nikdy to neřekl. Mně ne. Dvě sady semaforů projeli v tichosti. Jídelna na Lil Chef už byla za rohem, ale při představě jídla se jí udělalo zle. Měla pocit, že se jí do trička vpil hnusný zápach moči a hníjícího listí. Pořád ho ještě měla oblečené na ruby. Bene? Chabě se na ní usmál. Co pak pro tebe můžu udělat, dítě? chci domů. Kapitola druhá Poštovní schránka na rohu příjezdové cesty byla plná obálek. Ben zastavil auto. Všechny je vyndal a zvedl lepenkovou krabici z obrubníku. Beze slova to všechno naházel na zadní sedadlo a dojel až k domu. Kristu nebyla od Vánoc. Sníh, který tenkrát ležel na dvoře jako čistá deka, už roztál a odhalil přerostlou trávu a plevel. Z domu a okení chrámů se v tenkých pruzích olupovala žlutá barva. Celé to tady volalo po rekonstrukci. Ben zastavil před vraty do garáže. Nízký dům seděl jako krabice od bot na kraji kukuřičného pole v malé vesničce Cridersville v Oháju. Chris vystoupila z auta a přinutila nohy, aby šly ke dveřím byly přelepené žlutou policejní páskou označující místo činu. Benny strhl a zamumlal. Říkal se mi, ať to nedělají krucinál. Promiň, krytr. Ráno jsme to tady museli projít a zkontrolovat pár věcí. Vchodové dveře před ní stály jako zeď, zatímco roztřesenými prsty bojovali s klíči. Udělám to. Ben vybral z tlustého svazku vlastní klíč, odemkl a stiskl kliku. Uvnitř domu panovalo dokonalé ticho. Jakoby odsud vyprchal veškerý život. Se zvláštním pocitem kolem sebe sledovala podivné dioráma svého domova z dětství. Jako kdyby všechny části a předměty byly pečlivě uspořádány přesně do těch správných míst. Pro ní. Všechny závěsy byly zatažené. Její otec dům vždycky před odjezdem na výlet zatemňoval. Nemá smysl nabízet lupičům to, co tu najdou, jako ve výloze říkával. Prošla dveřmi a přivítal ji nezaměnitelný odér, který její otec po sobě doma zanechal. Zatuchlý pach tabáku, den stará káva, otevřené plechovky od piva, fazole, grilované maso a olej na pušky. Ben roztáhl závěsy, aby do té kopky pustila aspoň trochu světla. Nad gaučem, potaženým flanelem, který byl stejně starý jako kris, vysely tři sady paroží. Dřevěné obložení ze sedmdesátých let zdobily na několika místech obrázky kachen a bažantů a loveckých psů, které si pořídil na bleších trezích. Psy. Krys šlehla očima k prázdným miskám na podlaze u lednice a potom k Benovi. Našli Bougieho a Ganra? Co to? A ah, ještě ne, ale byli hodně daleko od města. O ty trouby se neboj, Krytr. Jsou schopní za pár hodin zdivočet. Nuceně si odkašlal. Budeme mít pořádný problém přesvědčit je, aby se vrátili. Kris se pokusila o úsměv, ale nedokázala víc než jen směšnou grimasu. Její otec se je roky snažil vycvičit, aby aportovali kachny a zaháněli mývaly na stromy. Miloval ty hloupé psy. Napadlo ji, že ona vlastně taky. Očima těkala od přeplněného popelníku k pušce položené na konferenčním stolku a ke své fotce, kterou si pověsil na svou nejoblíbenější židli. Její třináctiletá podobenka se na ní zubila pusou plnou rovnátek. Dlouhé hnědé vlasy si tehdy natočila a načechrala co nejvíc to šlo a na obličeji měla make-up, který do domu tajně přinesla v batohu. Pod růžovou tvářenkou měla obličej pořád kulatý jako malá holka. Když šla tenkrát domů po příjezdové cestě, zíral na ní, jako by vyrostla nejméně o tři hlavy. Páni, vypadáš moc hezky. Ten večery vzal na večeři a celou dobu po ní obezřetně pokukoval, jako by ji vůbec neznal. Všechno, co se stalo po tomhle večeru, už jen prohlubovalo propast, která mezi nimi byla. Její první podprsenka, její první měsíčky, první pusa, to všechno před ním tajila, protože doufala, že tím tu pořád rostoucí odtažitost nějak překlene. Ale nikdy už to nebylo jako dřív. Není mi dobře, zašeptala. Asi potřebuju chvíli spát rozumím. Co kdybychom si večer zašli na večeři? Vyzvednu tě kolem páté, souhlasíš? Místnost se kolem ní točila. Ošklivá flanelová místnost plná kachen. Stálo jí zbytek sil, aby nevzala do ruky popelník a nemrštila jim proti oknu. Nebyl tam, aby ji zastavil. Jsi v pořádku, děvče. Pojď, pomůžu ti do postele. Benny chytil okolo ramen a vedl jí úzkou chodbou kolem koupelny až do jejího starého pokoje na konci. Její otec jí přenechal největší místnost v domě chvilku potom, co si s hrůzou uvědomil, že je holka. Bůh ví, že nepotřebuju všechny ty skříně tady. Ona je taky nepotřebovala. Na nákupy ji skoro nikdy nebral, ale ten pokoj si nechala jako cenu útěchy. Puberťácké časopisy a ženské potřeby si pečlivě schovávala pod postelí. Nic se tu nezměnilo. Na toaletním stolku pořád vysely medaile a stály poháry z fotbalu. Na nástěnce byly pořád pověšené fotky jejich kamarádů. Plišový medvěd pořád seděl na polici. Benny pomohl uložit se na opraný modrý přehoz přes postel. Zulí boty. Pohladil jí po hlavě a řekl, my to překonáme, děvče. Určitě. Teď si odpočiň, uvidíme se v pět. Vůbec neslyšela, jak za sebou zavřel dveře. O čtyři hodiny později vzbudil Chris telefon, který zvonil v kuchyni. Prudce se na posteli vzpřímila. Během dalšího zazvonění si uvědomila, kde je a proč. Crrr! Běžela do kuchyně a popadla telefon. Tati, kde jsi? Odkašlala si a vyrazila ze sebe jen ochraptělé. Haló? Krysy, si to ty? Tady je Becky. Becky? Když slyšela holčičí hlas, její srdce znatelně zpomalilo svůj tep. To není on. Becky Kolhaunová byla její nejlepší kamarádka na střední. Přes dva roky spolu nemluvili. Pane bože, jsi v pořádku. Cože? Chris si promnula oči. Je to pravda? Myslím to s tvým tátou. Já nevím. Slova se zasekla v šedém blátě, které nahradilo její vnitřnosti. Já vážně... ne... Becky ji přerušila. Chudinko. Právě mi volal strýc a řekl, že někde na severu našli jeho auto. Řekl, že tě zahlédl v kanceláři u šerifa. Že to není pravda, viď? Opravdu je mrtvý? Opravdu je mrtvý? Její hlas se někam ztratil a ona už jen neslyšně šeptala. Já nemůžu. Jsi tam? Krisi? Krisi? Ječivý hlas se vzdálil od sluchátka. Nevím, myslím, že to položila. Neměli bychom tam zajet a zkontrolovat ji. zavěsila. Becky bylo úplně jedno, jestli je v pořádku nebo ne. Vždyť už ani nejsou kamarádky. Vytáhla telefon ze zdi a vrávorala zpátky do postele. Poslední skutečná maloměstská tragédie, která Krydrsville postihla, byla nehoda Erla Covena a Kelvina Dýna, kteří sjeli s autem z mostu na Blackhoof Street. Tenkrát byli oba ještě na střední. Celé město bylo pak týdny na nohou. Členové zastupitelstva přísahali, že učiní přítrž konzumaci alkoholu u nezletilých. Její spolužáci uspořádali vigílii se svíčkami na fotbalovém hřišti. Holky se fotily do ročenky vedle pětního místa s které uvázaly k mostu. Každá maminka v domácnosti na okrese upekla maso. Erlovu malou sestřičku pronásledovali jako nějakou celebritu noví rádoby kamarádi, kteří jí chtěli pomoct vyrovnat se s tragédií. Kdykoliv Kovenovi nebo Dýnovi někam přišli, rozhostilo se absolutní ticho. Erlovi rodiče se za půl roku odstěhovali. Krys se jim nedivila. Její vlastní máma umřela při bouračce, když jí bylo šest. A lidi se k ní i dneska chovali jako k cirkusovému zvířátku. Přistupte blíže a pohleďte na tu dívku, co nemá matku. A teď si celé město myslí, že je její otec mrtvý. Podívala se na digitální hodiny na nočním stolku. Byly teprve dvě hodiny. Mohla by se dostat zpátky do Clevelandu ještě před večeří. Vstala Obula si boty a hodila si batoh přes rameno. V chodbě si všimla, že jsou otevřené dveře do otcové ložnice. To jí přimělo zastavit se. Ty dveře nechával vždycky zavřené. Napadlo jí, že to tam nejspíš prohledávali policisté a po špičkách přišla blíž a nahlédla dovnitř. Pokoj byl malý. Byla tu jen postel, úzká komoda a na nočním stolku fotka její matky v rámečku. Při pohledu na fotografii se roztřásla. Ucítila osten bolesti. Tohle byl jediný obrázek Rachel Wileyové v celém domě. Všechny další fotky byly nadspané v albu na dně bedny s knihami, kterou měla Chris v Clevelandu. Její táta nelpěl na minulosti. Takhle to vždycky říkal. Chris vstoupila do jeho pokoje poprvé po mnoha letech. Dveře skříně byly otevřené. Oblečení vyselo spořádaně na krátké železné tyči. Tři kvalitní obleky a dvě pracovní kombinézy. Dokonale naleštěné pracovní boty stály až vzadu u rozházené postele. Co tady hledali? Na nočním stolku vedle matčiny fotografie ležely starožitné zlaté hodinky. Nikdy nepoužíval budík. Řeknu si, kdy se chci vzbudit a prostě se vzbudím. Ve vzduchu se vznášela vůně Old Spice, leštěnky na boty a dýmkového tabáku. Ta vůně jí připomněla každé otcovo medvědí obětí, každé svezení na jeho zádech, Každou chvilku, kterou spolu strávili, když byla ještě malá holka, když ji měl ještě rád. Předtím, než se všechno změnilo. Ucítila tak prudkou touhu popadnout jeho polštář, zabořit do něj obličej a plakat, až se skoro neovládla. Místo toho ale ustoupila o krok zpět. Neměl rád, když sahala na jeho věci. Poprvé ho viděla opravdu naštvaného, když jí bylo devět a on ji načapal, jak bere pár drobných mincí z jeho komody. Vzpomínka na ten den se jí vryla pod kůži stejně jako jeho opasek a pak do jeho pokoje už nikdy nevkročila. Kdyby věděl, že vzala jeho řidičský průkaz, zúřil by. Vytáhla ho z kapsy a napadlo ji, že by ho nechala tady v jeho pokoji, ale potom by to musela vysvětlovat. Stříbrná miska na drobné ještě pořád stála na komodě, ale byla na špatném místě. Přes okraj bezladu a skladu přečnívaly staré klíče a ztracené knoflíky a golfová téčka. Třetí šuplík v komodě byl pootevřený. Stiskla rty. Ohledla se přes rameno do prázdné chodby a otevřela ho úplně. Pečlivě složené nátělníky zůstaly po policejním prohledávání odsunuté na stranu. Vedle nich ležely na sobě čtyři knihy s pevnou vazbou. Ty tam neměli co dělat. Její otec nečetl nic jiného než lovecký časopis Field and Stream. Zamračeně knihy zvedla jednu po druhé, kdo bojuje s monstry od Roberta Resslera, Řezníkovi v patách od Jamese Jesna Bedela, Torzo od Stevena Nikla, Řezníků v tucet a jiné vraždy od Johna Bartlowa Martina. Na hřbetě každé knihy byl kód knihovny. Otevřela jednu z nich na poslední stránce a uviděla, že je majetkem veřejné knihovny v Clevelandu. Přečetla si ta slova znovu, aby se ujistila. Potom knihu prudce zaklapla. Ani jednou ji nenavštívil na vysoké. Nepomohl jí se stěhováním do nového bytu. Ani se za ní nepřijel podívat. Nic. Snažila se netrápit se tím. Říkala si, že prostě jen opravdu nesnáší město. Držela knihy v náručí a zírala na prázdné místo v jeho šuplíku s nátělníky. Přemýšlela, co má dělat. Zabil by ji, kdyby zjistil, že mu tady šmejdila. Ale ty knihy nebyly jeho. Knihovna je bude chtít vrátit. Dřív nebo později, uvědomila si. Na obálce řezníkova tuctu byly namalovaní zombí klopítající ve tmě. Na obálce torza bylo tělo bez hlavy. Žaludek se jí sevřel hrůzou, když si vybavila plastové pytle s oblečením vyrovnané vedle sebe. Ještě pořád hledáme zbytek jeho těla. Knihy jí vypadly z třesoucích se rukou a ona se sesunula na podlahu. Lesklé obálky se roztáhly po dřevěných prknech se svými groteskními obrázky zombí, smrti a vražd. Nebyl to medvěd, pomyslela si, když očima zafixovala slova a jiné vraždy. Cítila, jak se jí nad hlavou zavírá temná hladina a ona se propadá do hlubin zármutku. Ne, vyškrábala se zpátky nahoru. Musí existovat jiné vysvětlení. Znovu se podívala na obálky knih a hledala odpověď. Zaujala jí písmena rudá jako krev na jedné z nich. Mých dvacet let hledání sériových vrahů pro FBI. Zírala na ně s otevřenou pusou. Byl to vzkaz FBI. Už na střední začala mít pocit, že přední otec něco skrývá. Když se začala ptát na věci kolem sebe a propast mezi nimi začala růst, najednou byl jako někdo cizí. Odjížděl na dlouhé lovecké výpravy i na několik dnů. Měl zkušenosti s armády. FBI. Kousla se dortu. Její otec byl vždycky nejchytřejší ze všech, ať byl kdekoliv. Možná nějak tušil, co se mu stane. Možná tu ty knihy nechal, aby je našla. Možná mi nakonec opravdu věřil. Nová naděje v ní vzbuzovala na půl stud a na půl radost. Chris si knihy nadspala do batohu a zavřela šuplík. Okamova břitva jí napovídala, že policie má pravdu, ale nemohla tomu uvěřit. On není mrtvý. Tenoučký hlásek v její mysli ji varoval, že jen odkládá nevyhnutelné, ale jí to bylo jedno záleželo jenom na tom, aby její srdce dál bylo, její plíce pořád dýchaly a mozek nepřestal fungovat. Jestli tam někde pořád je, potřebuje ji. Jak řekl Ben, kdyby měl sebe menší pochybnosti, vyrazil by ho hledat. Ona tady byla jediná, kdo měl pochybnosti. Přinutila se projít krátkou chodbou do kuchyně. Na odkapávači bylo umyté nádobí. Talíř, hrnek a vidlička. V lednici nenašla nic než prošlý pomerančový džus, bloček síra, půl balíčku krájené šunky, tři piva a hořčici. Její otec nerad jedl sám. Když odjela na vysokou, většinu večerů trávil v bufetu Sherlin's Diner, kde si povídal se štamgasty a řidiči kamionů, kteří projížděli městem, když mířili na jich. Územím nikoho mezi Limou a Dejtnem cestovala spousta věcí. Tahače, cisterny, dobytek, farmářské vybavení. Nic moc tady nezůstávalo. Přičichla si k šunce a potom si pár koleček dala do pusy. Chutnala odporně. Vyplivla na kousané maso do koše a ze dveří lednice vytáhla plechovku piva. Kdyby tu teď stál, vyrazil by jí tu plechovku rovnou z ruky. Podívala se do obývacího pokoje, kde večer co večer sedával a sledoval v televizi zápas v čemkoliv. Otevřela plechovku. Piju tvoje pivo, oznámila jako by ho vyzývala, aby se vrátil a pořádně jí vynadal. Znovu měla dojem, že je v místnosti všechno jen naaranžované, aby to vypadalo jako její domov. Nic z toho se doopravdy neděje. Když zavírala lednici, někdo zaklepal na vstupní dveře. Chris? Uslyšela známý hlas. Chris, jsi tady? Ben nechal roztažené závěsy. Za velkým oknem se objevil mužský mohutný stín. Schovala se za kuchyňskou linku a přitiskla se zády ke skřínce. Znovu se zhluboka napila. Byl to troj. Bouchání zesílilo. Ještě víc se přikrčila a zvažovala možnosti. Všichni ve městě očividně věděli o její návštěvě u šerifa a chtěli ji utěšit. Z té představy se jí dělala husí kůže. Celý život se potýkala s tím, že jakmile někdo uslyšel o tom, že jí zemřela matka, nasadili všichni takový ten smutný, patetický pohled, kterým říkali. Ach, ty malá chudinko, jako by to mohlo nějak pomoct. A teď tohle. Uslyšela, jak se otevírá okno v její ložnici. A to jí postavilo na nohy. Troj na něm ulomil zámek, když byli ve čtvrtáku, a on jí začal navštěvovat pozdě v noci, když její táta usnul. Popadla z kuchyňské linky svůj batoh a bočními dveřmi se vykradla do garáže. Dveře se za ní zavřely s tichým cvaknutím. O chvilku později už na podlaze kuchyně zavrzali jeho boty. Chris? oběhla tátu v sporták. Táta strávil celý minulý rok opravou zaprášeného kabrioletu Ford Mustang z roku 1971. Motor ležel rozložený po celé garáži. Co nejtišeji se kradla k zadním dveřím. Kroky zevnitř se přiblížily. Skrčila se za nárazníkem, když se dveře do garáže otevřely. Uvědomila si, jak je to směšné, že se tu krčí a tají dech. Ona se s ním ale opravdu nechtěla vidět. Když se s trojem setkali naposledy, znovu se pohádali kvůli jejímu stěhování do Clevelandu a on se rozzuřil tak moc, že jí dal facku. Oba z toho byli v šoku, až se rozplakali, ale ona se tím rozhodně zbavila posledních střípků pochybností. Jejich vztah skončil. O minutu později se dveře zavřely. Poslouchala kroky, jak se vzdalují a na druhé straně vycházejí ven z domu. Na konci dlouhé příjezdové cesty nastartovalo auto a konečně odjelo pryč. Chris se zvedla, opřela se o karosérii Mustangu a nadechla se. Musím se odsud sakra dostat pryč. Když se sklonila, aby zvedla ze země svůj batoh, vypadla z něj jedna kniha z knihovny. Ze zaprášené podlahy v garáži na ní zírala namalovaná, odřezaná hlava. Ještě pořád hledáme zbytek jeho těla. Kapitola třetí Chris litovala, že si nevzala kabát. Vítr byl pořád ještě zimně kousavý a ona si k boku tiskla batoh, když mířila po kolejích směrem k bufetu Shirlins. Proč jsem si krucifix nechala auto ve vapakonetě? Od Bena bylo hrozně milý, že ji svezl, ale v sakra. Na obou stranách železnice se rozkládala kukuřičná pole s ježatými uschlými stvoly plná mrtvých listů, na míle kolem ní byla země úplně plochá, až daleko k obzoru, lemovaná příkopy a dvouproudými silnicemi. Asi kilometr před ní buráceli kamiony na jich podálnici South Dixie. Myšlenky, které ve výslechové místnosti nedokázala sformulovat, se jí pomalu jedna po druhé usazovaly v hlavě. Pytle z důkazy, záblesky krve na fotografiích, smutek v šerifových očích. Nikdo to nevyslovil nahlas, ale slovo vražda Vyselo ve vzduchu jako zápach hnících listů. Zmínil se vám o něčem? Neměl z něčeho strach? Kres potřásla hlavou, aby tu myšlenku zaplašila. Její otec jezdil na řeku Ogley s rybařit dlouhá léta. Znal prakticky každého člověka v okrese a s každým z nich vždycky dobře vycházel. V autě vždycky vozil pušku. Býval v letectvu. Uměl se bránit. Psi by ho neopustili. Nebyl to on, koho našli v řece. Ale kdo to teda sakrabil? A kde je on? Kry se zavřela oči a znovu jí bylo šest? Vzbudila se uprostřed noci a klopítala do ložnice rodičů, protože měla zlý sen. Postel byla prázdná, peřiny byly rozházané, ale rodiče byly pryč. V chodbě našla otce s hlavou skloněnou na prsa a telefonem, který vysel na šňůře. Kde je maminka? Nech toho, vyštěkl na ní otec z hlubší části její mysli. Bufet Sherlins byl usazený vedle kolejí, těsně před místem, kde trať podjížděla dálnici. Vypadal spíš jako čerpací stanice než bufet. Parkoviště bylo z poloviny plné nejrůznějších dodávek i velkých táčů s přívěsem jako obvykle. Když vešla dovnitř, za pultem stál Mel. Nazdar, Krytr! Zamávala na něj a pokusila se usmát. Očividně neměl tušení o rozruchu, který panoval ve městě. Rozhlédla se po řidičích usazených u pultu i kolem stolů podél třízdí. Na parkovišti nestálo žádné služební auto z kanceláře šerifa okresu Oglejs. Našla si prázdnou židli u pultu. Co pak tu děláš? Přijela z do města navštívit taťku? Zeptal se a postavil přední sklenici vody s ledem. Přikývla. Neodvážila se spolehnout na svůj hlas. Co by si zdala? Pivo, které do sebe kopla, jí bublalo v prázdném žaludku. Představa jídla byla odporná, ale Mel stál před ní se svým blokem. Kuřecí polévku? zeptala se s nuceným úsměvem. Připevnil lístek s její objednávkou na kuchyňské okno, ale nejdřív si ji důkladně prohlédl. Nikdy si neobjednávala jen polévku. Ona objednávala cheeseburger, hranolky a extra ketchup a oba to dobře věděli. Obrátila se k oknu a na silnici hledala Benovo služební auto. Ani ne o minutu později už před ní Mel postavil kouřící misku a opřel se lokty o pult. Je všechno v pořádku? Každý přítel jejího otce se k ní vždycky choval jako k nevlastní dceři. Každý z nich měl názor na to, kam by měla jít na vysokou, kde by měla žít, koho by si měla vzít. Ani jeden z nich neschvaloval její přestěhování do Clevelandu. Jsem v pohodě řekla hlasem, kterým by nepřesvědčila ani cizího člověka, na to žmela. Sundal lokty z pultu, ale mluvil dál. Myslel jsem, že táta vyrazil na ryby. Plánoval jet na kánoji až nahoru do Cloverdale. Kdy se vrátil? Chris těžce polkla. Nedokázala mu říct, že podle policie leží kousky jeho těla v márnici. Zlomí mu to srdce. Tohle nebylo něco, co se snadno sděluje. Nevím jistě, mele, poslechni, můžu si od tebe zavolat? Zamračil se na ní, ale řekl, jasně, víš, kde je telefon. Nedotčená polévka zůstala stát na pultu a se zamířila dozadu kolem kuchyně až k melovu skladu. Od fritézy na ní mávl kuchař. Kývla na pozdrav a spěchala do zadní místnosti, kde za sebou zavřela dveře. Stála tam velká skříň plná obřích balení kečupu a hořčice a pytlů s houskami na hamburgery. Vzala telefon a vytočila číslo. Kancelář šerifa pro okres Oglejs ozvala se recepční nevýrazným hlasem připomínajícím robota. Zdravím, Mary. Je tam Ben? To je Kristin? Bože můj, ty ubožátko si v pořádku. Já prostě nemůžu uvěřit, že... Děkuju, přerušila jí Chris. Opravdu potřebuju mluvit s Benem. Ale jistě, drahušku, hned ho zavolám. Jen chci, abys věděla, že kdybys cokoliv potřebovala, absolutně cokoliv, děkuju, Mary. Opravdu si toho vážím, ale potřebovala, aby ji všichni nechali na pokoji a aby našla svého otce. Můžu s ním mluvit, prosím? Už pro něj jdu. O minutu později se v telefonu ozval Benův hlas: Chris, kde jsi? Právě mi volal Troj. Řekl jsem mu, aby za mnou šel. Zeptala se, i když moc dobře znala odpověď. Samozřejmě, že mu to řekl. Troj Reinhardt se všem tátovým kamarádům líbil. Všichni byli smutní, když zrušila zasnoubení. Byl pravou maloměstskou fotbalovou superstar. Pocházel z bohaté rodiny. Nikdo si nikdy nevšiml, jak ji držel vzadu za krkem, když někam šli, jako by byla jeho pes. Nikdo z nich nevěděl o tom, jak se každou noc plíží oknem do jejího pokoje a nutí ji posunovat hranice toho, co je ochotná snést, dokud úplně nezmizí. Trojovi nikdo nikdy neřekl ne. Ani ona. Ani když chtěla. Nikdo nevěděl o jejich osamělých cestách na veřejnou kliniku v Limně, kde si sehnala antikoncepční pilulky. Ani Troj to nevěděl. Má o tebe strach. Všichni o tebe máme strach. Kde jsi? Šla jsem do bufetu Shirlins. Měla jsem hlad a... Poslouchej, Bene, musím se vrátit do Clevelandu. To asi není moc dobrý nápad, klitr. Říkal si, že bude trvat několik dní, než laboratoř dokončí testy, ne? Co mám do té doby dělat? Nemůžu jen sedět v tom domě a čekat, až se dozvím pravdu. Zešílím z toho, Bene. Spíš zešílíš v tom městě, tak to bude. Není to bezpečné, Kris. Právě teď kolem sebe potřebuješ mít svou rodinu. Při slově rodina Kris stuhla. Bez svého otce už žádnou rodinu neměla. Žádní bratři, žádné sestry, žádná matka, žádní prarodiče. Ze skladu vyprchal všechen vzduch. Musela se chytit regálu, aby se neskácela k zemi. Mám zkoušky zaskřehotala a soustředila se, aby nezapomněla dýchat. Mám práci. Mám přátele. Mám svůj život, Bene. Nemůžu se tím nechat užírat až do konce týdne. Vždyť ani nevíme, jestli je to opravdu... Chris, zlatíčko, nech nás, ať ti pomůžeme. Tohle není zdravé. Nedokázala snést pomyšlení na pečené maso a soucitné přátele a troje bušícího na její dveře. A co víc, Ona se potřebovala dostat do veřejné knihovny v Clevelandu a zeptat se, jestli si na jejího otce někdo nevzpomene, potřebovala přijít na to, proč chtěla, aby ty knihy našla. Napadlo jí, že by o tom Benovi řekla, ale i jí samotné to připadalo směšné. Místo toho zavřela oči a nasadila těžší kalibr. Nechtěl by, abych zůstala uvězněná v tom domě bene. Chtěl by, abych složila zkoušky a dokončila semestr. Semestr, který mi zaplatil pro Kristově rány, víš, že mám pravdu. Na druhém konci bylo ticho. Pokračovala mírněji. Je to jen dvě hodiny cesty odsud. Můžu se kdykoliv vrátit. Vrátím se, jakmile budeme něco vědět jistě. Slibuju. Tím, že to budeš odkládat, si nic neusnadníš, krytr. To víš, že ano. Nějak se s tím budeš muset vyrovnat. Já vím. A zvládnu to. Potřebuju jen. Potřebuju na chvíli odjet. Potřebuju přemýšlet a dát si svoje věci do pořádku a rozhodnout se, co budu dělat dál. A to tady nemůžu, rozumíš? Tohle už není můj domov. Víš, že tohle vždycky bude tvůj domov, Ben si povzdechl. Tak dobře, děvče. Jsi už dospělá žena a já tě nemůžu zastavit. Ale musíš mi slíbit, že zůstaneme v kontaktu. Dáš mi vědět, co děláš. Slyšíš mě? Výsledky testů DNA bychom měli mít začátkem příštího týdne. Se sluchátkem na uchu přikývla. Fajn. Přijedeš pro mě? O minutu později se Kris vrátila ze skladu k misce s polévkou. Je všechno v pořádku? Zeptal se Mel znovu. Doléval jí sklenici s vodou a pečlivě přitom studoval její obličej. Přikývla, aby ho přesvědčila. Dala si dopusit plnou lžíci odporně horkého vývaru. Hm, já teda nevím, co se děje, ale řekni tátovi, že ho tu nedávno hledal nějaký chlapík z města. V krku jí uvízl kousek kuřete. Vykašlala ho ven. Jaký chlapík? Zdálo se mi, že je to policajt. Nechal mi tu vizitku, počkej, zkusím ji najít. Mel vyrazil dozadu do skladu. Napadal na pravou nohu jako obvykle. Ten chudák měl bolavé kyčle a musel tu celý den stát a nalévat kávu. Pod pultem mýval schovanou lahev visky. Vždycky, když si myslel, že se nikdo nedívá, nalil si trochu do svého hrnku s kafem. Za chvilku už kulhal zpátky a v ruce držel malý papírový obdélníček. Tomáš, jen mu to dej a řekni mu, že se ten chlapík vůbec netvářel přátelsky. Vzala si od něj vizitku a hlavou jí znovu probleskly fotografie s krví a kostmi. Na vizitce stálo David Holman, soukromý vyšetřovatel. Zamračila se, když si přečetla adresu v Clevelandu. Pod ní bylo modrou propiskou ručně připsáno www.torzoupomlčkkillers.com. S necitlivělými prsty si zasunula vizitku do kapsy. Díky, Mele. Přikývl a potom zamával na někoho za jejími zády. Venku právě zaparkovalo Benovo služební auto. Měla bych vyrazit. Chris se postavila a v nohách ucítila mravenčení. Torzou killers. Torzový vrazy. Kolik dlužím? Mel na ní jen mávl rukou. Tvoje peníze jsou mi tu k ničemu. Jen řekni tátovi, že ho zdravím, už jsem ho nějakou dobu neviděl. Chris stiskla rty a přikývla. Celou cestu zpátky ke svému autu zírala ven z okénka. Přemýšlela, jestli má o té vizitce říct Benovi. Podle jeho zaťaté čelisti a toho, jak křečovitě svíral volant, poznala, že se zlobí, protože odjíždí. V duchu slyšela hlas svého otce, jak na něřve. řve. Ty se snad úplně pomátla, kryt. Vždyť toho chlapa Homana vůbec neznáš. Co když se mě pokusil zabít? Do toho svého posvátného Clevelandu se nevrátíš ani za nic. Nakráčíš si to rovnou do svého podělaného domu a uděláš přesně to, co ti říká Ben, rozumíš? Ben zastavil vedle jejího džípu. Jsme tu. Víš jistě, že to chceš takhle. Přinutila se usmát. Jo, budu v pořádku. Je to jen na pár dní, jen abych si srovnala myšlenky. Dobře, když to říkáš. Ben rezignovaně potřácl hlavou. Zavolej mi, až tam dorazíš. Chris přikývla a vystoupila z auta, aby si to snad ještě nerozmyslela. Mít tajemství, to pro ní nebyla žádná novinka. Skrývala úplně všechno, co by mohlo vyvolat otcův vztek nebo nesouhlas. Tampony, líčidla, červenou knihovnu, nepřístupné filmy, pivní mejdany v lese. Troje, který se k ní po nocích plížil oknem. Antikoncepci, zkrátka všechno. Lhát pro ní bylo skoro stejně přirozené, jako říkat pravdu. A navíc, Tohle přece byla pravda, ne? Brzy se sem vrátí a potom Benovi o té vizitce řekne. Co mi asi tak může udělat? Dá mi za racha? Bylo to od ní hloupé a sobecké a dětinské. Ona to věděla a nebyla na to pyšná, ale chtěla jen odjet domů. Nastoupila do auta a vyrazila na východ a nezastavila se, dokud nedorazila na hranice okresu. Jakmile byla mimo Benovu oblast působnosti, zastavila na krajnici a vytáhla z kapsy vizitku, Slova Torzo Killers ji přiměla vyhrabat z batohu otcovi knihy z knihovny. Kontrolovala jejich nadpisy, než našla, co potřebovala. Torzo, příběh Eliota Nese a hledání psychopatického vraha. Na obálce knihy pod titulem se vznášelo Torzo těla bez hlavy a na kratičký okamžik to tělo patřilo jejímu otci. Očima zafixovala slovo vrah a vrátila se k vizitce Davida Homana, Polkla knedlík, který jí tížil někde mezi srdcem a hlavou, a otevřela knihu.